guys, vítám vás u dnešního vlogu z Vánoc. Nacházím se opět v Moravských Budějovicích, jak už jste asi podle pozadí mohli poznat. Kválně mi napište do komentářů, kdo bydlí v Moravských Budějovicích. Dnešní vánoční den jsem chtěl pojmout tím, že ho budu oslavovat jako shopaholic Adele. Bohužel jsem zjistil, že Adela, ačkoliv jako strašně miluje Vánoce, tak vlastně jakoby nedělá vůbec nic vánočního. Snažil jsem se dohledat jakoukoliv drobnost, kterou bych mohl prostě udělat stejně jako dělá ona, ale cokoliv, co jsem dokázal najít, tak byl jediný vlašský salát s plátkem chleba k večeři. Nevím, jestli reálně Borka krom štědrovečerní večeře dělá i něco jiného, ale já jsem nic nenašel. Sepsal jsem si tady takovej malý vánoční seznam toho, co dělá Adela o Vánocích. Doslova tam mám reálně 3 věci, protože Adela reálně jako nic nedělá. Nejvtipnější je, že já jsem tohle psal asi někdy ve 4 ráno, takže mám tady napsaný ukázání stromečku. Adela neměla říct, že jsme ho zdobili včera. Reálně takhle fungují moje seznamy, když to píšu ve 4 ráno a myslím si, že ráno prostě nebudu vědět, jako jak jsem to myslel. Nicméně, jako první věc na seznamu, kterou tady máme, je vánoční čelenka. Ček. Adela má teda reálně nějaký jako klobrc, ale kamo, čelenka je čelenka. A my se pojďme lehce naladit do vánoční nálady, i když reálně tohle video vychází až po Vánocích, takže už se nemáme jako na co ladit. A my se půjdeme podívat na Adely rozbalování adventního kalendáře políčka číslo 24. Mám tady 4 kalendáře, z toho jeden taky kosmetický, takže teď si tady uděláme takový haul adventního kalendáře. Teď se ale... pojďme podívat na Adélku. All I want for Christmas is you. Jsem jich cipl MacBook. You, baby. Reálně teď se mi musí vybit počítač. Počítač vypadá, že se mi jen tak nezapne, kámo, co se děje? Takže než se mi zapne počítač, tak jdu mezi tím vám odpovídat na zprávy na Instagramu. Takže ahoj, Klidia Melonkové. Máme tady adventní kalendář a... tím pádem poslední okénko 24. prosince. Tady 24. A my se spolu otevřít. A já si myslím, nechci kecat, že tam bude možná nějaký štěteček. Ne, na 24. by mohlo být něco extra. U 24. by mohlo být něco extra, když je to poslední okénko. Cože by tam mohlo být? Cože tam bude? Uvidíme. Je, tyjo, tak to vyzkouším, tam je řasenka. Hej, děcka, tam je řasenka, holky. Děvčata, tam je řasenka. Cože tam je? Cože tam je? No, mě nejde vyndat. Ty by dělala to fakt, ale jakože bez legrace. Tyjo, otevřeli jsme tady 24 a ono tam je nějaká řasenka. Volume Obsession. Douglas, nějaká řasenka, já jsem měla, jaký to máš děteček. Já teda tu řasenku používat samozřejmě nebudu, protože já mám myslím, že ze Sephory. Adela reálně podle mě nepoužila ani jednu věc z toho kalendáře, který otevírala. Na co ty si reálně kupuješ kosmetický kalendář, když ani jednu věc z toho nevyužiješ? Pomalu ani nevíš, jaký věci se v tom jako nacházejí, všechno řekne, že už buď jako máš, nebo to nepoužíváš. Čemu ti to reálně je? Sephory, skoro za 600. Mám od youtuberka, blogerka, influencerka, teď se nejsem jistá, jo. Od Not So Funny, její řasenku, která je jak serum na řasy, tak i řasenka. Takže tady tu řasenku spíš možná někomu dám, takhle vypadá. Mně se líbí, jak je Áďa prostě dobročinná. Ona pomalu jako skončila na ulici, nemá prostě prachy na to, aby si mohla žít tak, jak žila doteď. A ještě chce rozdávat řasenku, protože už jednu má. V 24 byla řasenka. Byla tam řasenka. No. A celý náš Douglas adventní kalendář, bohužel, je to smutný, že to tak rychle uteklo, ale bohužel už je prázdnej. Aďo, s tebou to uteklo tak neskutečně rychle tady těch 24 dní. Ty si opravdu víc perlit nemohla. Děkuji. Takže se tady s tím adventním kalendářem rozloučíme a já ho budu nejspíš vyhazovat. Co bych s tím tady dělala, že ho budu vyhazovat. Já bych si ho reálně schoval jako všechny krabice, které máš doma. No, tak tímto bych se vás s vámi rozloučila, co se týká, počkejte, jo, co se týká tady toho otvírání okének na kosmetickém adventním kalendáři. Doufám, že jste si to užili. Úplně nejvíc, úplně... úplně mám tak nasátou vánoční atmosféru. Každé tvé video je, Adelko, požitek. Nechápu, jak to děláš, ale furt překvapuješ. Stále. Tady ten celý prosinec. Mám vás strašně moc ráda a těšte se na to na dalších videí.
Bye. Přemýšlím, co Adela bude mít ke štědré večerní večeři, jestli to překoná jak z minulého roku, nebo už budou mít normálně jako talíře, třeba řízek, já nevím, bramborový salát. I kdyby neměli jako tady tyhle ty typický vánoční jako jídla, kdyby měli jako cokoliv, tak si myslím, že všechno bude jako menší tragédie než to, co předvedla minulý rok. A pak samozřejmě u chošťourych chlebíčkách, ale to je až na Silvestr. I též bychom si to v tomhle vlogu vlastně mohli zkusit. Udělat si takovou jednohubku s uchošťourem. Mňam. Nicméně je čas se vrhnout na moje adventní kalendáře, kde si rozbalíme poslední číselka, teda nemám otevřeno ani 23. A tady v tom se nachází ty brďo lidi. Wow. Já, co to je? To se bude moc dát jako jíst. Já už jako čokoládu jednu doma mám, tak já ho asi někomu dám. Taky vám přijdu tak trapnej. Další adventní kalendář s číslem 24. Wow, páni lidi. Ne, ok, už stačí. Kinder je taková veverka. Bude něco special v Lindoru. Medvěd! Políčka 24 jsou reálně nejlepší políčka, logicky v kalendářích. A tady v mém kosmetickém kalendáři si teda otevřeme i 23, kde je Regenerierende Nachtcreme Merry Christmas mit Arganol. Ok, nějaký regenerační noční krém s arganolem. Mám sice odmaturováno z němčiny, ale už jsem ji pár let nepoužil, takže se jakoby vesměs dozvím jako co to je, ale úplně nevím třeba na co se to používá, jestli to je jako na ruce, na ksicht, na to už budu muset reálně použít Google. A jdem se vrhnout na 24. Mě hrozně jako fascinuje, jak to okýnko je strašně velký a pak je tam takováhle malinká věc. A tam se nachází takováhle rubiková kostka, kterou asi jakoby nechám složenou, protože neumím skládat rubikovou kostku a jestli ji jednou reálně nějak přečachrám, tak už ji nikdy nevrátím zpátky. Kdyby to aspoň byla reálně klíčenka na klíče, tak by to bylo lepší, takhle je to prostě zbytečná kostka, která mi je k ničemu. Nicméně, můžem si odškrtnout vánoční čelenku, můžem si odškrtnout rozbalování políčka na adventním kalendáři. Jdeme si ukázat stromeček. My už jsme teda vánoční stromeček zdobili včera, vždycky to zdobíme den před Vánocema. Letos ho teda spíš zdobila mamka než my. Nějak, nevím, úplně jako nevajbuju vánoční náladu letos s tím, že jsem fakt jako neměl ani náladu prostě zdobit vánoční stromeček. Já jsem si celou dobu reálně myslel, že Adéla jakoby nemá ani vánoční stromeček. Dneska jsem byl ale někdy kolem 2. ráno, mohlo být 1. ráno, jsem byl na jejím streamu, kde odpovídala konečně na otázky a řekla, že vánoční stromeček vede a že nám ho vyfotí. Takže si jdeme projet její sociální sítě, jestli už tam něco takového dala. Akorát se musím kouknout přes své druhý účty, protože Adéla si zablokovala u mě storička. Tohle je reálně všechno z toho, co Adéla dělá jako na Vánoce. Moc prostě o ní toho jako nevíme v tomhle směru. Takže teď se to zase bude chvilku motat kolem mého štědrýho dne. Teď to tady všichni vypnou, protože to nikoho nebude zajímat. Nicméně pro ty, co jste tady zůstali, chci vám jenom říct, že já též nedělám na Vánoce nic záživného. Reálně dárky jsem stihl zabalit s předstihem, kamo, nevěřím. Stromeček máme ozdobený, v televizi úplně nedávají nějaké jako pohádky, na který bych chtěl jako koukat. Takže se budu spát cukrovým, ségra chce jí dělat stream na TikToku, takže budeme streamovat. Pokud se bude dít ještě něco zajímavého, tak vám to natočím, pokud ne, tak se uvidíme u taste testu vlašského salátu s chlebem, jakožto štědrovečerní večeře podle Shopaholic Adele. Konečně doma trošku klidu, všichni vedle koukají na pohádky, mamka má vařeno, takže máme tady prostor jenom sami pro sebe. Jelikož u vánoční večeře nechci prostě jednoduše s ostatníma jíst vlašský salát s chlebem a do štědrovečerní večeře nám zbývá nějaká hodinka, hodinka a půl, tak jsem se rozhodl, že teďka, když je klid, si půjdu sednout ke stolu a připravíme si štědrovečerní večeři podle Shopaholic Adele. Já jsem si tady někde v ledničce nechal odložený můj vlašský salátek. Kde seš, hajzle? Já fakt jako nejím vlašský salát, proto nejím chlebičky, takže jsem si odebral jen tak jako, aby se neřeklo, co tak z fotek víme, tak Adela neměla ani talíř, takže všechno měla položený na ubrousku, který tady už mám taky připravený, takže jdeme mamce zničit štědrovečerní tabuli, aby jsem se mohl najíst jako Shopaholic Adele. A takhle vypadá moje štědrovečerní večeře, kdybych bydlel s Shopaholic Adele.
Ačkoliv jsme si z toho asi jako všichni dělali srandu, kamo, reálně, i když jsem to jako nebral vážně, tak to působilo extrémně smutně. Takže to už nikdy dělat nebudu a jdeme si píchnout do chlebíčku u Chošťour. Já vím, že jako úplně Adéla neměla jako chlebičky, že to byly takové jako jednohubky. Budete opět překvapení, když vám řeknu, že nejím chlebičky kvůli vlašskému salátu a všem těm pochutinám, které se ukrývají na vrchu. Nicméně, podle všeho tohle to není teda vánoční jednohubka, tohle to se podávalo u Adély na Silvestra. Nemám v plánu se na Silvestra zabývat Adélu a strchat do chlebičku u Chošťoury, takže si to uděláme teďka. Chci zažít ten pocit, kdy strkám do něčeho, co budu jíst u Chošťour. Mám u Chošťour. Odstřihneme z toho jednu stranu u Chošťouru. Rybí polívka minus. Mám zde chlebíček neboli silvestrovskou jednohubku. To ne. Vemte si, že byste přišli k někomu domů a v jednohubkách byste uviděli nastrkaný u Chošťoury. Kam reálně nabídli byste si to? Kor ona to reálně ani nebyla jako jednohubka, že to byl doslova takovýhle jako větší chlebíček, takže vůbec nebyl důvod na to, aby tam jako do toho strkala u Chošťoury. Nicméně jdu tento zjev vrátit zpátky do krabice, kam patří. Zkusím to tam nechat, třeba to někdo z rodiny ocení. Hello, vítám vás na konci tohle z toho vánočního vlogu. Určitě se budete ptát, co jsem dostal k Vánocům, není toho moc, takže si to tady rychle sfloknem. Nějaké ty šamponky, vitamíny, já jsem v 23 letech dostal vitamíny, já se cítím jako 85 letý dědek. 256 GB SD kartu, protože ta se hodí absolutně vždycky. Od ségry nějaký ty svíčky a od babičky ponožky. Děkuji všem, kteří jste video dokoukali sem, doufám, že se vám líbilo. Budu rád, když tohle video podpoříte lajkem, napíšete mi nějaký hezký komentář. Video budete sdílet na svém Instagramu, což mi pomůže v podpoře úplně nejvíc. Já vám přeji všem všechno nejlepší do nového roku a já se budu těšit u dalšího videa. Čau!